Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Rajská zahrada. Rajská zahrada. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Hloubětín. Hloubětín. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Kolbenova. Kolbenova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Vysočanská. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Vysočanská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Českomoravská. Českomoravská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Palmovka. Palmovka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Invalidovna. Invalidovna. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Křižíkova. Křižíkova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Florence, přestup na linku C. Florence, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Náměstí Republiky. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Náměstí Republiky. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Můstek, přestup na linku A. Můstek, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Národní třída. Národní třída.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Anděl. Anděl. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Smíchovské nádraží. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Smíchovské nádraží. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Radlická. Radlická. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Jinonice. Jinonice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Nové Butovice. Nové Butovice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hůrka. Hůrka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Lužiny. Lužiny. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Luka. Luka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Stodůlky. Stodůlky. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Zličín. Zličín. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.